To je jako věc druhá. To je problém. Že praskání větvičky a to byla se ve hře. Tak počkej. A moukám tady, začínám už hrabat. Aha. No, jako ono to trefit zadu není úplně nejlepší, aby musel vejš. Tak. Já, že budeš lovit v tom lese za tebou, taky můžu, jo. A taky možnost. Teoreticky. Tak, no a dobrý. Tak to můžeme klidně přijmout. Tak, ukládat to přímo nebudeme asi, ale... Úplně no. Ale ne, no, toho druhého jsme podle mě trefit nemohli, toho druhého medvěda. Tohle byl ten první, ta první rána, ta druhá není šance. To, jak jsem za toho běhu tam vystřelil, to podle mě to dost pochybu, že by vyšlo. Předmětu je kritická baterie, vyměňte baterie v předmětu. WTF, jo, oni se asi vybírají to, oni se asi vybíjejí ty AirPody, podle mě. To je dost možný. Ne, nejlo vydrží ještě. On se jako za, oni se nabijou za chvilku potom, ale... Jakože já je hodím na 5 minut do pouzdra, zase se to nabije jako na další to, nevím, hodinu, ale... Ale... Ujíme, dlouho vydrží ještě. To je na Steamu? Jo, je to na Steamu. Je to tak. Ale ono jako na druhou stranu vlastně v pohodě, protože... Protože už, no, to by mohli půl hoďky ještě vydržet, ne, na baterku. To snad jo. To bylo fajn. Jo, a fakt mi přijde, že mi ten gamepad sám zatáčí, teda sám jakoby zahýbá z nějakého důvodu. Nevím. Protože i na ploše tam to... Jakoby posouval mezi aplikacema, nevím, netuším. Tak. Já se zkusím tady ještě porozvínout trošku. Kámo, těm můchám dobře hrabe tady. Já, počkej. Je teplo na švomě. Jako jo, ale teď už se, jakmile zavezlo slunce, tak už se docela ochladilo. Teď jsem upřímně docela rád, že mám tu košili s tluhýma rukama, protože... Ono právě, jakmile zaleze slunce, tak už reálně takový teplo není, jako jo. Tadyhle. To je právě jako, ono, to je právě fajn, že... Tak se právě takhle později ty dlouhý rukavy zase hodí. Žádnou mikinu ani nic takového jsem si s sebou jako nebral, takže... Tohle je pak tak akorát. Tak. Nemáš ten gamepad z ponorky? No, jako bez srandy, ten stejný gamepad, co používali na tu ponorku, já ho mám doma, že jo? Jsme na něm hrál ty zdraje v Unlimited 2, nebo co jsme s ním hráli? Takže ono jako... Taky by to byla býval možnost. Bizon Prairie. Do toho bizona by to chtělo. Ještě nějak jako pořádně, protože my jsme teďka volili jako medvěda. Bizona jsme vlastně... To bylo předtím jenom to, co jsem neulovil já. Takže bizona vlastně nemám ještě, no. Bizon 189, což je dia, a já ho trhnu do mozku. Jaj, ty vole, no, tak to zamrzí, no. Už je blízko, podle mě. Ne, jelenec... Něco to druhý slovo nepřečtu, protože teď jsem úplně rozpixeloval obraz. Takže kdo ví? Byl jsem týden venku a večer zima, vrátím se na sídliště a tady je venku i vedro i v noci. Jo, to bohužel no. Tady je teďka hezky chládek. Což je docela fajn změna. Já bych mu mohl dát ještě, počkej, já si zkusím to, no. To nějak v podstatě jako to, ještě ty stopy můžeme vysledovat víc, protože nějak ztratil směr úplně. Tak. Jak se zahráme, ne? Dante Call of the Wild, je to nastavený jako kategorie, ne? Proč se tady ty stopy další jako kde jsou? Tak jako zmizely nebo? Mně teda přijde, že tohle je jedna z těch map. Počkej, tudy. A půjdu tudy.
Mně přijde, že tohle je jedna z těch map, kde se reálně, než to něco stopovat, vyplatí víc prostě někam random běžet a doufat, že tam něco najdeš. Prostě najít nějaký hezký místo, kde bude výhled a prostě něco tam ulovit rovnou, protože nevědně, tohle mapa je fakt jedna z těch jednodušších. Což ale neříkám, že nebude špatně, no, pak to aspoň trošku bylo takovým jako odsejpá, no. Kor na takovýhle jako event like Šumava se to docela hodí. Protože jako když bude z vás slabší net, tak se může stát, že třeba tam poběží někde dál víc, ale já ho prostě neuvidím, jak se to rozpixeluje, že jo, takže to je věc druhá. To jsou gamíky, věrnostní měna, kterou člověk získává za sledování streamu. A pak si za to můžete lidovat nějaký odměny. Akorát tam nějaký věci k tomu bude muset ještě poladit, protože ten bot, přes který to původně jako běhalo, tak... A počkej. Jako není to žádná extra ta, jo, ale... Ty vole, vůbec nevím, jestli to nějak povedlo trefit normálně, protože to... Jako by to byla brutální odezva, zase klasicky, jo, dobré, no, dobré, no. Ale teď je dobrý, že na to můžu, že když se netrefím, tak to můžu svést na to, že to hraju na dálku. V nouzových podmínkách a že to prostě neprošlo. Že se mi to prostě kouslo nebo něco. Že vy ten kousek takovým případně nevidíte, že to v něm má, takže pohoda. Na ty gamíky, když tak vykřičník to, vykřičník gamíky nebo vykřičník points respektive. Ale dobrý, je tadyhle už. Co myslíte, trefil jsem ho nějak aspoň trošku normálně? Ať to je aspoň silver. To asi nebude, ale třeba jo. Zlato, ty bylo dobrý. OK, cool, dobrý. Tak super, tak mám taky gold aspoň, to je ideální, to jsem doufal, že se mi aspoň povede. Sice ten, tam ten, jako na gold už není aktivní ten quest, ale to nevadí, aspoň mám gold taky. Tak cool, dobrý. Jo, třída 9, takže to byla dobrá munice, to je super, dovolím, by mi to ani zlato nějak nedalo. No, tak to pěkně. Tam podívám, jak jsem ho trefil. To bylo docela, a jo, dobrý, a kamo, zase, já fakt reálně to srdce nikdy netrefím, protože to zase bylo úplně close, ale to jako dobrý, takhle je to jako v pohodě, jo, ale jen si říkám, že jako by to taky mohlo projít. Slyšeli jste to? Nějakej to, víte, co bude sranda vlastně, až se, doufám, že poznám, až se mi odpojí i ty AirPody. Vybijou. Kdo ví. Ale tak každopádně pěkně. A jo, ještě valej, tak dobrý. Já bych to možná mohl potvrdit, jo, tak to bych si možná mohl uložit. Nebo se zpravovat ten úlovek a dát to někam to. Je teď za chvíli mít samý zlatý s takovýmhle to. Víš to, čeho to dáme? Jo, počkej, my tady to, my tady máme bizona silverovýho, tak já to dám místo něj. No, vyřešeno. Tak. Nechodí tam Lux? Jako, teď záleží, jestli Hunterovi nebo Irl. To je otázka. Kolik se to máme? Jo, zase tak moc na to není, jo? Tak jako v pohodě, no. Tak jako v pohodě. Irl? Luxi, kde jsi? Jdem hledat Luxe. Jo, já většinou ty posedy tady nějak nestavil. Protože mi přišlo, že se tam moc nevyplatí, a počkej. Vole, tak tady to je hezký, jako. No kamu, možná zkusím ještě, jako ono to je docela daleko, ale jako mohlo by to být. Kolik jich tam je, kámo, ale to se mi asi nepovede, hlavně já budu muset přebít potom. Víš co, já si zkusím lehnout. Je to fakt daleko, ten podle mě je, nevidět s tím takhle. Slyšíte tu helikoptéru, nebo co to je? Já teda nevím, jestli to je helikoptéra, ale... Zní to tak. Ale to možná neslyšíte, to asi... Není úplně šance, abyste slyšeli. Ne, tak dobrý. Kamo, tak tohle dáme dobře.
Ok, tohle muselo projít mega dobře. Doufám, že jsem pobral nějaký lepší kousek, aspoň teda zrovna. Kamu, kolik jich tam je, vole. Ty vole, to tam možná nedomyslel trošku. Škoda, že to nemá větší to, no, větší zásobník, jenže my potřebujeme devítkový munice, takže... Já nemůžu pobrat žádnou jinou munici, no. OK, tak počkej. Počkej. Jo, dobrý, já si tady dám aspoň takhle bot. Tak jako určitě jsme museli podle mě aspoň jedno trefit, ne? Já oni jdou tamhle ještě, dobrý. Počkej, triviální, to jsou, počkej, ten vepředu. No, to by možná mohlo projít. Ty se zastavil, kámo. Ty vole, tak to nevím teda. To jako, někdy namířit je docela problém, jako. Teď jsem ještě zapadal tady do vody. Ale dobrý. My potřebuji stříhače, ale momentálně si myslím, že to zvládáme v pohodě. Matěj stříká videjka, ty jo. A myslím si, že pohodička, ale jako každopádně... Ale můžeš poslat normálně na mail klidně nějakou ukázku práce a třeba se něco vymyslí, že? Neček11@gamekeepers.cz. Tak já tady... Doufám, hele, že je tam najdu, ale to snad jo. No hlavně může ten pes i v okolí najít tu krev, že jo, nějakou nebo něco, pokud jsme někoho trefili teda. Tak. Trefit běžící pumu na 100 metrů je myslím, že dobrý. To jako pěkně. Koukám. Jo, když se tam dostal, tak super. Tak tu jsem tady ještě neměl naštěstí. Jo, what the fuck? Najdeš pse něco, nebo ne? Ještě? Poklus. Velmi čerstvé. No, tady počkej, velmi nízká, ale to se asi vymyslím, počkej, já zkusím, ten pes je na tohle fakt super, protože jako, dáme, počkej, stopa, a jestli to ten pes najde, uvidíme. Kam jdeš, vole? Já jsem tady je krev, vole. A to jako... No konečně ti to došlo, ty vole, nemusíš zase zbyt, ty vole, teď mu zase přeskočil. Kluku to nemůže najít vůbec nic a pak mu přeskočí a já málem ho nedoběhnu. To akorát podle mě tohle nebyla ta nejlepší jako rána. Já jsem tam podle mě dal ještě mnohem lepší zásah, tohle to běží nějaká ta random podle mě. K tomu editu, nevíš proč když dělám video a dám ho na, ať se dodělá v 1080p, tak když se to dorenduje, tak to nemá 1080p, i když ti píše, ale odhadem to máme ze 480 a 720, počkej, kde to píše? Jo, tak teď zmyslel, dobrý. Jsem to viděl úplně zrychleně teďka, kámo. Tak. Hledá, dobrý. Uh,
Ale u toho rozlišení, nebo já nevím, kde ti to píše, jako že to je 720p nebo 485, to ti píše jako na YouTube, když to hodíš, nebo co ti, kde ti to píše, záleží. Tak kolik máme teďka procent? Pořád 75 až 100% to, tak to budeme 4 hodiny to. Stopovat takhle. Ale jako místo to bylo hezký, no, akorát. To je otázka, no. Hraješ na Macu? Streamuje se mi to do Macu. Přes Parsec. Mi to běží doma ve studiu, ta hra. To by ten MacBook fakt nedal. Jakože, kdyby to byl nějaký M1 MacBook, tak by to asi dal v pohodě, jako, ale jako ten MacBook by to neměl šanci, jako. Protože tam jako nerozjedu ani Farming Simulator 22, která je na to dělaná, tak to ani nerozjedu na nějaký hratelný nastavení moc. Počkej, no tak to počkej, to asi nebude tam ten. Typa hledá ho pořád. A docela se drží dystopie evidentně. Kde to máš reálně puštěné, jak se ti to streamuje len do Macu? No doma ve studiu to mám puštěný. Počkej. Kamo, ten pes se zase seknul. Tf. Kam se vracíš? Kopy zmizely. Jo, aha. Už chápu, proč se ten pes vrací. Ty vole, ono jakoby, já nechci nic říkat, ale... jestli mu přepne... Ty vole. Dobře, no. Tak to ne, ochu, tohle. On jsem aspoň trefil dobře, když už, ale vypadá to, že jo, dobrý. To, co bylo za lov. To teda bylo hodně to, no. Troufalý bronz, no, protože jsem ho netrefil asi, já to trefil asi jako do trofé, no tak nic, no. Konečně vidno, že tohle jabko svítí, jo, dobrý, tak jo. Jako teď je to světlo ideální, no, ale už zase není tak teplo, no. To je nějaká speciální jabka, něco jaké, jako TeamViewer, no, jako teoreticky, prostě hra běží fyzicky doma ve studiu a streamuje se doma přes net prostě sem do MacBooku. Takže já tu hraju prostě tadyhle, samozřejmě jsou tam nějaký jako deformace obrazů a 100% není scaling, hrát nějaký CODčka by se takhle asi úplně nedalo. Ale jako kdyby byl člověk, jako že by třeba byl připojený na nějakou optiku v nějakém to, někde v nějakém jiném baráku prostě, tak se to asi dá v pohodě. Ale takhle jako přes mobilní data jsem rád, že to nějak jde. Ale je to docela cool, že se něco takového dá udělat. To jako teda no. Když to dorendruju a mám to v PC, tak to píše, že mám 1080p, ale odhadem tak 620. Ale kde ti to píše, že máš odhadem 620, nebo to typuješ ty podle obrazu, nebo jakože kde ti to tu informaci píše, jako ve vlastnostech ve Windowsu, nebo kde ti to tohle píše, to netuším. To záleží. Tak každopádně docela to, počkej, já se podívám proskoumat tu. Jo, ano, ty vole, dobrý, no. Tak to bylo docela debilní. Aha, typu, jo, jakože to je rozkostičkovaný tolik. No, tak zvýšit bitrate, no, nebo změnit kodek, záleží. Co, jak to tady někdo psal, no. Protože to 100% nemá 1080p. Ono to 1080p může mít klidně. Jenom to prostě má nízký bitrate nebo blbej kodek, takže to, ten obraz je rozkostičkovaný. Prostě, jakoby, ono totiž, jakoby, můžete mít klidně 4K, nebo 8K, ale když budeš mít bitrate prostě, já nevím, 2 megabity, tak to bude vypadat prostě pořád debilně, jako, že ty, jakoby ten, to rozlišení je jeden z mnoha údajů a prostě v momentě, kdy to je 4K nebo 8K, že to je ten obraz hezký, jako no. Tak. To mě fakt mě zajímá, jestli mě vydržej ty, jo, tak nevydržej. Teď jsem zrovna chtěl říct, že jsem zvědavý, jestli mi vydržely ty AirPody díl než teď valí jenom pravý AirPod už, ok, no. Já musím dát AirPody, hele, to nabít. To bez toho nedá jako. Bohužel. Ale vy mě asi, počkej, nevím, jestli se to... Hele, asi mě slyšíte z mikráku z toho, z iPhoneu hádám teďka.
což nemám tušení, jako jak to, ale tak ono. Počkej, oj. Jo, asi, čkej, asi to tady vyndám takhle, oj. Jo, tak to jsem moc nedomyslel. Dobré, pořádku. Hele, slyšíte mě v pohodě i teďka? Asi jo, ne. Mělo by to teď mělo používat iPhone to, normálně jsem byl slyšet předtím v pohodě, ono to asi to, ono to, jako, já mám ten iPhone před sebou, ono to asi povede i normálně mikrák z iPhoneu, jo, i tak. Pravděpodobně, jo. A teď jako určitě jaký v pohodičce. Ono fakt ten iPhone mě úplně překvapil, jak má dobrý jako ten mikrák, to jsem to zamkl, pomalám, what the fuck. To jsem nechtěl. Dobrý. Mě úplně překvapilo, jak ten iPhone má fakt jako dobrý mikrák, no. To jako teda, tak dobrý, počkat. Je tady štěká puška, takže nevím, ok, dobře, taky možnost. Ale ještě takový jako pohled, víte co? Lípneš ve studiu, když se sehneš pod stůl a pěkně, no, dobře. Hele, víte co? Já, tady ještě jenom vidíte, jak to běží, kdybyste nevěděli. Teď to líp uvidíte, no, jakože není to nějak mega, nebo jakože plnosti je to v pohodě, je to občas trošku rozkličkovaný ten obraz, ale jakože je to, že se to prostě dá hrát, jo. Jo, že prostě není to nějaký skvěle plynulý nebo něco, ale je to prostě hratelný. Na to, na poměry toho jako všeho, tak si myslím, že to je jako v pohodě. Líp než z těch AirPodů, tyhle, tak to jsem možná mohl mít celou dobu to, no, celou dobu prostě normálně iPhone před sebou a možná byste býval měli ten zvuk ještě lepší, no. Já jsem to jako neporovnával, takže že to jsem, ono, jako zase ty AirPody byly dobrý v tom, že jsem mohl jít i daleko od toho iPhoneu a bylo to v pohodě, no. Záleží. Každopádně, hele, počkej, já si akorát já si vás chvilku položím. Vteřinku. Je to podle mě na stěnu. Ono asi záleží, jak jsem zrovna to daleko. Jako teďka, tak to mám u sebe, že jim to dal. Je to nebylo takový úplně asi. Ale já bych teďka asi, já si myslím, že pro toho Huntera je to teďka tak jako ideální. Protože už se vám stejně blíží ta 9. hodina. Ale já vám ještě ukážu jednou ten setup tady, dokud je aspoň trošku světla. Tak, jenom si musím přepnout scénu, což je zase proces to. Tak. Na chvilku. Počka, nenašli jste tam něco mýho? Těžko říct. Možná. To by mělo napsat, kdo to trefil, když tak. Když si to rozkliknete, tak by to tam mělo by vidět. OK, to je zajímavý pohled na tu oblohu. Tak počkej. Tak. Dobré. Čekaj, já vám akorát musím dát, ať se to zase nerve do toho okna. Ono se zase narvalo takhle. Ne, počkej, to jsem nechtěl. Dobrý, tak. Ať je to v pořádku, dobrý. Tak, teď je to dobré. Musím akorát ještě přehodím. Tadyhle. Ať vidím normálně ten chat. Tak, oj. Co? Proč ta apka crashla, halo? Tak, ještě jednou. Vůbec dneska ta apka nekrešla třeba 4x, teď mluvím o apce, kterou ovládám iPadem, ty další zbylý dva kompy ve studiu. Tak, dobrý. Už je to v pohodě. Tak, si nečím na Discord call, no, sám se tak, dobrý. Už je to v pohodě, tak. No. Takže, ještě jednou teda ukázka, jak to tady vypadá, jakože co se týká toho ovládání toho Huntera, tak jako hele, na to, že to se mi to přes mobilní data uprostřed lesa posílá do MacBooku a hraju to ze studia, tak bych řekl, že je docela v pohodě. Jako. Že jako, není to hyperplynulý, hyperkrásně ostrý, ale jako v pohodě. Někdy jsem procházel nějakýma místama, nebo někdy, když je
trošku slabší, ne, protože on tady kolísa, tak to třeba se trošku rozkostičko, ale jo, nebo někdy se tam stane, že to prostě je tak trošku jako prosto, ano, můžete pozdravit tady do chatu, a tak chytře přes to tažený kabel, můžete pozdravit tady do chatu. Pěkně. Ale jako musím říct, že je super, že teď už že aspoň, že není tak velná dluha, už za chvíli možná docela pěkná odloha dokonce teďka. Každopádně teďka to právě je dobrý, že se nějak neodráží už to světlo, takže teď je hezky vidět na ten displej všechno. Takže pěkně. Takže taková poudíčka tadyhle, ano. Můžete znovu pozdravit tady do chatu, pěkně. Teď to tady ještě vidět, co to předtím moc chytře odsunul mimo to. Takže pěkně. Kdyby tam ten bílý rámeček nepoznáš rozdíl s IRL, taky úplně. No, teď ta IRL přesuná trošku odrazy, ale... Takový přechod úplně, jakože wow. Dobře. Jo, hrajem Huntera, ty kráso, ale jsme uprostřed lesa, wow. Dobře. Tak, chat se asi zaspamoval trošku, ale dobrý, pěkně no. Lux to zaspamoval, kdo jiný, že jo? Samozřejmě, pěkně. Koč už lebo tě zežere medvěd, IRL nebo ve farming, teda ve, farm, no, ve farmingu, no. IRL nebo v Hunterovi? Toť otázkou. Každopádně, já vám tady ještě ukážu trošku to prostředí, než se nám setní úplně. Dokud je to tady ještě trošku vidět. Za první tamhle krásně západ slunce. A za další tak trošku pohled tady v okolí, jak nám to celkově vypadá. Takže pěkně. Tadyhle zapojený ten setup. Ještě jednou připomínám, tady mám chat a ovládání. Potom je těch scén, MacBook, na který si stream teda hrá. Tamhle je ještě stativ, na kterém byl iPhone a jinak samozřejmě, co se týká nějakých ještě technických věcí, tak tady mám akumulátor takhle, si vlastně můžeme vidět teďka už teoreticky vidět. Teoreticky. To dává šťávu tomu MacBooku a i toho, který je nádečko, co se týká vlastně obrazu z tadyhle foťáku, teda respektive z iPhone jako facecam, tak to vlastně máme kompletně přímo přes ten iPhone, že to jde přes data z toho iPhoneu přímo. A taky pěkně. Takže dobré. Asi jakože Discord vám to samozřejmě nějak asi komprimuje, ale tak snad je to aspoň trošku nějak hezký, že jako asi to nebude ve vyšším rozlišení než HD. Na druhou stranu, vzhledem k tomu, jaký Discord, jaký bitrate má Twitch, tak bych si tipnul, že to je asi celkem jedno. Takže to je druhá věc. Dobrý lagy, já vám dám lagy, tak určitě. Žádný lagy, určitě nejsou žádný lagy vůbec. Tak, počká to tady ještě. Já myslím, že je určitě všechno krásně plynulý. Jiný škoda, že se v té Discord aplikaci nedá nějak to, teda aspoň myslím, že to nejde, že se nedá nějak, počkej, ne. Ne, asi nedá. Já jsem zvažoval, jestli se nějak nedá jako udělat to, že bych přepl na tu širokou úhlou kameru, ale to asi nejde, protože to je fakt chytrý tady stát takhle. Proč ne? No dobře, tak. Protože nad tím širokáčem to vypadá ještě líp, tyjo. Nebo to má respektive něco do sebe. Tak. Nechceš nechat zaplíst, nebo jak budeš volet. Hele, to asi spíš ne. A to balení je reálně na chvilku, jako jo, že ono to netrvá jako dlouho. To se prostě naházejí ty věci do tašky a pak jako pobere ta deska a tedy. Takže pěkně. Já slyšel, jako kdyby něco běželo IRL. To bylo slyšet z toho Huntera, podle mě, protože on ten Hunter běží pořád na pozadí, vy z toho slyšíte pořád zvuky, že jo, takže... No co to je? Já to mám zaplý vlastně i tady, počkej. Jo, já slyším totiž tu hru, slyším totiž z iPhoneu, protože já mám zaplý monitorování toho OBSka přes ten Discord hovor, že jo, takže... Velice super. OK, ale takhle ten pohled teda je mega cool, no. To vám z toho chutí udělat nějakou fotečku, než se setmí úplně ještě. Akorát to moc nestihnu asi. Možná, ale jo, to se ještě zvládne něco teoreticky, dokud tady nějaký světlo bude čistě teoreticky. No tak jo, hele, jako asi bych to už možná pro teďka nechal, protože ono teďka už ta tma půjde pomalu dolů, tak si myslím, že teď je to tak nějak ideální. Co máš za pivo? Staročech. Nealko pivo.
Fakt, že do toho nic nenalezlo. Vypadá to, že ne. Tak snad dobrý. Já spoza toho streamu vylezu a dostaneš. Tady spoza? Nebo tady spoza? Vůbec. Vůbec. Vůbec neskoušel Luxy. Počkej, třeba Lux tamhle. Tak úplně. Jdem najít toho Luxe. Jediný, o čem tady vím, tak jsou ty kámoši mravenci. Ty jsou určitě rádi, že tady streamuju. Ne, oni, já mám od nich povolení u těch mravenců. Dali mi povolení, že můžu na sousedním tom pařezu streamovat, jo, samozřejmě. Velice v pořádku. No, kdyby ten stream jel přímo z toho iPhoneu, jakože bych to dělal jako real stream, tak to bude vypadat ještě líp ten obraz asi, jo, ale to by zase jako nešlo úplně z toho herní části streamu moc dobře dělat, že jo. No, jako úplně asi ne, se obávám, no. Ale pěkně. To je dobré. Doufám, že aspoň nějak trošku běží to plynule, když jsem tady takhle a když to takhle jako ukazuju ty pohledy. Běží to nějak plynule takhle, když vám ukazuju to okolí? Já tam musím dojít sem. Do toho chatu. Chci to přečíst? Nevím, jak se tam moc slyší, jako si rychlost netu. Tak. Je to v pohodě? OK, tak dobrý. Tak super. Jako rychlost netu jsem tady fakt naměřil dobrou předtím, takže čistě teoreticky by to mělo by vidět hezky. Občas lak, jo, jako občas nějaký zásek trošku může být asi, no, ale hlavně, že tam nějak jako vidíte to v pohodě. Snad. Tak. Doufám, že komu, ne, měl jsem to udělat, uděláme ten, měl jsem udělat ten stream tak, jako kdyby bylo takhle světlo, tak bych na ferovku zvážil udělat ten stream, ty bylo, to vypadalo mega dobře, kdybych si prostě nahodil GoPro jenom na hlavu a hrál bych, a celý by to vlastně bylo s tý GoPro ten stream jenom. Jste viděli zároveň ten výhled a zároveň ten pohled takhle na to nebude. Zajímavé by to bylo. Taky možnost. No tak jo, ale. OK. Tak počkej, víš co? Víš co? Já bych mohl vzít teoreticky i tu GoPro kameru. Udělat tady z toho pohled, ale kašlo to asi teďka. Jsem nedělal já dávám sebou GoPro, ale ještě jsem s ním tady nic nenatočil. To no, nevadí. A tak máte aspoň pohled takhle přímo. Přímo na stream. Mně se nelíbí ta obloha vždycky takhle. Tak ono. Tak. Dej stream z GoPro, jak hráš na Switchi jako minulý rok. Možná bychom mohli potom něco jako vymyslet, proč to uvidíme. Jako nevím, jestli úplně na to bude prostor teďka ještě na Šumově, ale minimálně nějaký idol streaming bych potom rád udělal z toho Chorvatska, ať už přímo z iPhoneu, nebo případně by to šlo udělat i z té GoPro kamery. To by teoreticky taky šlo. Co ta akorát hra zase dělá? Co ta hra dělá, kámo? Já mám puštěný, že ty alerty slyším, kámo, přímo z iPhoneu, takže já jsem říkal úplně WTF, co se děje najednou. Žena si děkuji moc za 37. měsíc, 37 měsíců kusem masakr, každopádně jsem tu po delší době zase takzvaně na koukandu. Teď budu mít více času, takže se vracím ke sledování, díky za tvou podporu a budu podporovat i nadále. Hele, děkuji moc za již 37. měsíc, tady děkuji velice. Pěkně. No, já si tady hodím ještě pohled takhle. A hele, já si myslím, že máme ideální čas na to tady nechat takhle ukončit, protože za první půjde světlo dolů, musím to nějak zabalit všechno a časově to máme asi ideální. Jak byl dlouhý tenhle stream vůbec? No teoreticky nějakých, já myslím, že jsem to zapl nějak až v půl nebo po půl čtvrtý, takže nějaký, jestli to bylo 4,5 hoďky, ale jako část toho jsme tam často jsme museli ještě donastavit, takže se omlouvám za nějaký ty první 5,5 hodiny dokonce. OK, dobře. Omlouvám se za nějaký ty úvodní problémy, které tady byly, že jsem tady musel nějaký věci donastavit, ale bohužel ono prostě se vždycky něco najde. Ale hlavní je, že se to potom povedlo jako vyladit, povedlo jako dovychytat všechno, a což je super, protože díky tomu prostě to tady může všechno potom jet. Takže myslím si, že ve výsledku se to docela podařilo. Co myslíte, napište klidně do chatu, jestli pak to všechno najelo v pohodě. A dobře, na začátku že byly problémy, ale hlavně, že se to potom povedlo nějak jako snad doladit a dovyřešit a tak dále, aby to prostě jelo jak má, aby to bylo hezky koukatelný a tedy.
A každopádně tady ještě teda finálně pohled, jo, na tady ten setup, jo, by to bylo, to běží, ty zvuky jsou z Huntera pořád, jo, by to bylo, jo, to jenom, abyste se nedivili, že ten výstřel nebyl jako tady, Irlo, jo, teda třeba, jo, že třeba mi jenom, třeba jako mi jenom hrabe, jo, kdo ví, netuším, prolíná se nám hra realita nějak záhadně. Tak jo, ale, dobře, tak jo, ale, tak já se pro letošní ročník Live Šumava s váma oficiálně rozloučím tímto hezkým výhledem. Děkuji všem, že jste dorazili na dnešní event a s tím, že tadyhle bych to takhle očekat, nic moc streamoval bych celou noc, to bys byl borec. Ale jako ono by to sice taky šlo, jo, ale je tam takový menší problém, jako a to ten, že ono potom byste nic neviděli. Jo, to bylo slyšet asi z toho, tyvo, já jsem si říkal WTF, to bylo slyšet zase z toho, z Huntera. Já si říkal úplně, že co to je, ty vole. Každopádně, řekně, no. Si musím zeslabit Discord. Každopádně, jako vy byste nic neviděli, takže by to nebylo moc zajímavý v té noci, to bych si tady musel dodat světlo nějaký super a to už by zase nebylo v noci, že jo, takže to by bylo takový trošku na dvě věci. No, nevadí, to jsem nechtěl, jsem to zase přehodil, dobrý. Tak každopádně, ale máme to všechno, já se loučím, mějte se, já kamo tady normálně mutnu hru, ty krása. Ne, jinak já to lívnu vlastně. Možná na čase teoreticky lívnou. Děkuji všem tam za hru. Tak. A jo, tady, byl to takhle normálně na dálku, mám komp jako celkově prostě, jo, že prostě tadyhle, můžu celý ten komp prostě ovládat se vším všude, což je cool. Přes ten parsek je to fakt pecka, no. A víte, co je na tom nejlepší? Já se můžu prostě disconnectnout od toho kompu a připojit se normálně na jiný komp. Já se můžu připojit na ten nahrávací komp. A prostě ovládám ten, ptf. Jo, dobrý, jsem se lekl. co to tam je za scénu, dobrý. Všechno v pořádku, akorát ptf, počkej, proč? Ještě si můžu přepnout monitory, že jo? Takže jako je to docela cool program, no. Počkej. Jo, mě hrabe, tadyhle to musím dělat. Proč máte ten okraj tam, to se mi úplně nelíbí. To se mi úplně nelíbí. Dobrý, v pořádku. Tak. Pořešeno, opraveno. Tak, dobrý. Máš webku ve studiu? Mám, ale to nemám zapojený do tohohle kompu asi. Tak, pěkně. Takže tady, já tady vlastně kliknu, to vlastně uvidíte, komu teď to vypadá mega zajímavé. Já totiž kliknu vlastně na, no, to jsem nechtěl. Já měl na druhém monitoru myš, WTF. Počkej, co? Tak teď jsem to úplně dodělal, počkej. O, dobrý. Už jsem to zase vyřešil. Já jsem chtěl udělat to, že kliknu tadyhle na tlačítko vypnout vysílání. A tím to vlastně bude vyřešený. Kamo, kde je myš, vole? Kde je? Jo, dobrý, už zpátky, dobrý. Jo, jak tam je víc monitorů, tak je to, vole, trošku bordel, tam nevadí. Že já tady vlastně kliknu na zastavit vysílání a to je jenom moje OBS, který neběží, ale tady dáme kvůli na dálku Windows, jak ve studiu, že jo. Takže pohodička. Tak jo. Dobrý. Ale to balení je na chvilku, to je v pohodě. Dobrá. Tak jo, já se, hele, slavnostně teď už opravdu tedy loučím. Děkuji všem za sledování streamu a že jste dorazili na dnešní streamek a když tak třeba příští rok zase vymyslíme nějaký takový event anebo budu nějaký Irl stream ještě přímo z mobilu nebo tak něco, ať už teďka ze Šumavy nebo z Chorvatska. Užívejte léto a pokud někam jedete, tak užívejte dovolenou a my se uvidíme teda ve čtvrtek v klasickém streamu ze studia a pak v rámci toho Chorvatska, kde pojedu, tak možná nějaký třeba Irl streamek bude, uvidíme. To se všechno uvidí. Každopádně, já bych mohl udělat záběr na to, jak klikám na tlačítko zastavit vysílání, na druhou stranu vám zase chci dát ten klasický ending stream, ending screen, takže to bude asi lepší. Matěj, děkuji za bity a děkuji taky za sledování a mějte se. Tak jo,
Já vám aspoň ukážu, jak klikám na tu konec scénu aspoň. Tak jo. Dějte se, loučím se a čau, čau, čau.